Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou, vítám vás u hry Lost World. Tak, já si opět zkouším jednu hru, kterou jsem hrál jednou, dvakrát, vyzkoušel jsem si první pohled a už jsem z ní životě nezap. Tak jsem vybral tuhle, vím, že jsem z ní dělal tehdy asi před půl rokem, dva, tři streamy. Tak od té doby do hry vyšly nějaký updaty, nějak se upravila, tak se na ní zase mrknem, jak vypadá teď. Vím, že jsem z ní byl docela nešťastný minule, že nějak to divně fungovalo. No nicméně je to takový klon raftu, dá se říct, prostej doslova. Opravdu. Tak uvidíme, podíváme se do hry, jenom jsem chtěl tady na začátku, myslím, že to tady přibylo, že jo. Já jsem docela kritizoval, třeba že to bralo hodně surovina tak nastavění. Takovýhle věcičky, jak to teď bude fungovat, ale tady nějaký těžení se upravilo, že teď se těží v jeskyních, ne normálně na ostrovech nějaký balvany. Musíte to samozřejmě na ostrov, ale jsou tam nějaký jeskyně. Tady vidíte, jenom jsem chtěl, abyste viděli, že se tady přibylo něco se nastavovat, tady jsou nějaké vaše potřeby. To vím, že docela ubejvalo rychle ta voda, hlad, ty vado. No nechám normál, uvidíme jak teď, tady nějaká demici můžete nastavit. Tady si přijdete o suroviny, že startu asi při smrti a tady bez nepřátel si můžete dát hru. Hra je teda i multiplayerová, takže můžete dát, že se můžu připojit přátelé. Nicméně já jsem na to sám, tak uvidíme, jak mi to půjde přežívat tady. Tak a jsem tady na širém moři, máme krásný den. Tak no jak říkám, raft, jak vyšitej, takže jste na plošince, máte akorát hák a začínáte sbírat suroviny. Tak vím, že tady přijeli nějaký ryby, který vás zkoušou v vodě, předtím to bylo, že jste si tady mohli svobodně plavat a nic se vám nedělo v té vodě absolutně. Takže tady přibyly nějaký rybičky. Takže není úplně dobrý hnedka skákat do vody asi pravděpodobně. Nevím, jak moc vás žerou. Šup. Tak, no, už jedete, že jo. Ale banán, super, hnedka něco k jídlu. Jak to je daleko evidentně. Ryba tady nic neplé, fuj, neplé kolem mě zrovna. Asi bych musel začít řešit vodu a jídlo nějaký. Od začátku. Zde opravdu na ty suroviny, že jste potřebovali tyhle víc kamení a klát nějakou sekírku, než na postel si postavit a tak. Takže uvidíme, jestli se to upravilo nebo ne. Pytle. Tak, super. A nevím, jestli vám skočí od té vody. Úplně. Nebo ne. Takže jako to jde strašně pomalu. Sbírání surovin Himmelherrgott. Nezpomínám vůbec na všechno, co tak tady funguje. Jak teda vlevo dole vidíte, že ho žízeň, hlad, zdravíčko vaše. Jak vidím, no docela to ty bude mizí. Ta žízeň. Dobře, já to zkusím. Ani jsem vlhký, kyslík. Krvácím, už jsem dostal kousanec. Opravdu, jako skočím do vody a dostal kousanec. Hej, hej, hej. Jsou nějaký... Tyvo, co to je, tyvo? Zdraví. Tu akci hned na začátku. Tohle, tohle. Ty vole, 31 zdraví, no dobrý. Oh, hej, co to je, jsou nějaký piraně, ty vole. No jo, to je fakt něco pluje. Dobře, tak ty vole, hej, já chcípnu. Zdraví. Ty vole, medicína. Bandage. No a ještě spadu do vody, super. Aha, dobrý, jo. Tak jsem zase zpátky. Ty vole, co to je? Jsem vykrvácel jak pekelně rychle, ne? Co to bylo, ty vole? Za rybu, mám všechno u sebe, no mám evidentně. Šibará, no to můžeme sníst teda. Vykráso, no tak to opravdu není dobrý místo té vody teda. Hej, ty vole, jsem se rozkoukal, už jsem byl mrtvej, no dobrý, tak ty vole. Snad ty vole, jedna z nejkrajších smrtí, co jsem v těch hrách zažil. Co to je, ty vole, to jsou taky prckové, ty vole. Takže kráso. Dobrý, jo. Krvácel, ty vole, kousli ty vole celou nohu, ne, ty vole, jo. Takový prckové, ty vole, ještě nic nepoje zrovna u mě, už potřeboval. To je vysvině. Vyskyně. Na ostrovech tam mají přijít nějaký zvířata nebezpečný. No, takže uvidíme. Uvidíme. Asi teda ze hry vyzkouším pár dílů, že jo, pokoukám, jak funguje.
se něco přibylo nového ke stavění a tak. Opravdu nic nepluje. Zrovna. Všechno nějak mimo mě jde. A do vody teda nejdu už. Do vody už nejdu, už se nemeju ani. Blas, nebo aspoň ty, jak si já, bendič. No, zabrno. Ne, dobře. Ještě na dřevo a zkusíme se pojít na nějaký kraftění teda. Tak, tabulátor, tak nějaký inventář. A můžeme ještě sežrat. Kraftění, bendič. Jo, bendič, to je všechno, bendič. Pět textilů na jednu bendič, jo, a textil. Textil bude zdroje, jo, tady. Listí. 10 listů, dobře, jaká jsem nějaký textil. 120. Dobře, ještě to jde rychle. Dobře, tak za A si udělám teda asi bendič, ty vole, protože když omylenu té vody spadnu. Tak třeba 4, tak. Cajk, pak nějaký zbraně, špíry, mačety, nástroje, nábytek, survival, ohniště by to asi chtělo. Počkej, tady to je normálně na vaření a tady to je na vodu. 20 odpadu, no to asi bych měl začít řešit, koukám tu vodu pomalu, ale jistě. Dobře. Dobře. Takže potřebuji nějaký odpad sehnat, trash jeden, a mě nevytrh. Nevím. Tak by to asi chtělo trošku rozšířit můj baráček. No, baráček. No, tak ty upadlo jenom. Můj základu se chtěl říct. Je kledničku plevoucí. Cajk. Čekaj, jak se jí stavělo vlastně. Jo, hrneček si asi budem potřebovat rozhodně. Co tohle? Jo, stavební plány. Jo, stavební plány. Co se vlastně stavělo? Co bylo tohle? Jo, torčka. Forčka, plachta, že jo, bedna, nějaká kotva. Dobře, můžu na tu vodu, nemůžu, na ten trash furt. Zatrolenej. Ten získa, to je co? To je jenom v těch sudech a to tady žádně nejsou. Blbý, pochybuji, že můžu pít tu slanou vodu. Dobře, počkej, mám ty. Dobře, takže hrneček. Stavební plány máme sem. Pravý menu, jo, dobře. Náklady, zdivo, okna, ploty, schody, střecha, jasně. Jdem si vytunit náš raft a já potřebuji základ. Tisíc. Tisíc. Dobře, tak mimochodem, co potřebuji na takovou sekírku. 150 dřeva, 150 kamene, ty krávo, to musí být. Ale ukrutnej silák, že unese tyhle sekírku ze 150 kamenů, hrka ty mil. Tak, já nějaký ostrov vidím, ale k tomu se evidentně asi nemíříme. Jo, to vím, no. Jeden odpad. Teď. Jo, takže klády, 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 ty vole, všechno sbírat. Ty krása, tak to se evidentně zcela nezměnilo. 150 kamenů, 150 klad na sekírku, to si já srandu, ne? Vím, že já jsem tu hru snad tehdy dostal zadarmo, to studia mi poslalo, vím, že jsem pak jim psal e-mail, nějaký ty dojmy, tak vím, že jsem jim tam psal zrovna tohle. A zcela evidentně si z toho nic nevzali. Fakt jako třeba z té jedné klády máte kolik, nevím, dřeva. Podíváme, 37 dřeva, no jako, jo, ale. Máte 4 klády, ty jo, na jednu sekírku, jako jo. Trošku přehnaný, ne, ty počty tady, opravdu. Ty jo, potřeba čít něco dělat s tou žízní, ale opravdu. Opravdu. Tady 4. Už mám dost, no to tak kluku měláme inventář, ty venčím jiným, tak jsme potřebovali hergot. Já, tečkej, survival, tohle z toho, tyhle 4 ještě jo. Já nevím, jak je to s chytáním ryb. Podle mě si dobře pamatuju, tak to šlo snad jenom na těch ostrovech, ty jo. Že za jízdy jste nemohli, no abych šel tyhle něco lovit, ale tu veď, tohle zdychnu. Jo, a tady nic nepoje ke mně zrovna.
Je pravda, že hra tím na Steamu nemá úplně top recenze, spíš takové smíšené, no, pocity, uvidíme. Uvidíme. Barvy ale zase plou mimo mě všechny. Dá mi on tam skočit nebo ne? Já rychle zkus to. Mě nic nekouslo, tím se jenom brchký. Filery. Vole, ale to zdraví. No, ale to nejde opravdu, to zdraví mizí pekelně rychle. Jelej, use. Počkej. Takhle jsem jako ve... No, ty vole, stejně, teď. Co to je za fakt za ty vole, za ryby? Nějaký krakeni, ne? No, pičlo. Více, dobrý. Trash. No, 15 trash je super. Konečně, vyšel do kládu. Vím, že jaký byla spotřeba dřeva, teda myslím do ohně. Jako sviň. Dobře, tak. Takže potřebujeme za A tohle. Create. Inventory. To je tady. Tak, no, na rozšiřování do tím tyhle nemám matroš evidentně. Tak, úplně jak to fungovalo. Slaná, jo, jasně, počkej, já si říkal límek do ruky. Kolek slanou a co tam můžu naplnit, jasně. 100 ml. Tam se vejde 150, jo, tak to můžu vylejt. Open, 150, jasně. Čkat, jo, takhle se se vlastně bralo. Je počet, co jste rozpůlili. Tak, jo, a teď zapálit. Tak, by se mělo tohle, převařovat ve vodu, jasně. Cajk. Cajk, cajk. Dobrož. Mám, můžeme asi sežrat zase. Aby to vlastně se dalo i naplňovat průběhu, že jo. Jo, teď mi zbylo 86 kelímku, co se nevyšlo. Za průběžně vlajívat, ale to vlastně můžete pít i. Jo, a nesmím držet ten kelímek v ruce. Takhle z toho přímo. A dobrý, tak vodu jsme nějak zachránili zatím. Můžeme se jít lovit tuny dřeva. Tak, co dál, no tyhle dál bych to asi ideálně rozšířil, ale nějak začal řešit jídlo. Opravdu nevím, s tím chytáním ryb úplně dvakrát zrovna. Jak tady funguje, jestli půjde nebo nepůjde. Nebo zakotvit nějaký ostrovů na banány a tak. Aspoň. Nemůžu spolíhat jenom... Jenom na sudy. Komfort, hele, nějaký komfort. Aspoň uzdravuje nebo něco. To je jako z toho ohně, že mám komfortní oheň. Chyce. Dobrý. Soudeček. Trash. Brož. Ježišmar, hlavně se nezapal. Dobrý. Dobrý, nějakou bedňu taky potřebovat pomalu. Dobrý. Já třeba to rozšířit aspoň o jedno. Počkej, no, tam teda se rolem. Já to šlo všechno, já teď nabrat čistou. A nechci, tak to už na prvoce radši. No, super. No, tak to aspoň trošku. No a dřevo je v řiti. Ty kráso, je opravdu spotřeba. Dobře, tak se zatím vář vodou, ať máme do faroty, tak. Tak vodu jsme snad nějak už vyřešili. Potřebujeme živit ten oheň pekelnej. Takhle, počkej, kolik tam bylo 1000 dřeva. Jevajť, nemám dolů do ohně, a víš, ty tady to ani nepluje teď. Dobře, tak se vyjáme na H, ne na hák, na stroj. Tady je rybářský prut. Že má tady kamenní verze, železní verze, všechno. Třeba tak, železo se meta, jo, aha, to třeba lano. Nic nepluje kolem mě poblíž, zrovna ne. Dobře, lano, lano, tak si dělá lano, z textilu. Jak jinak? Dobře, tak neděláme 50 lan. No si jo. Dobře, z tohohle ti uděláme texty, jo, tak. Snad tady na nic nebudu potřebovat listy zatím.
dřevo. Takže dřevo. Hlavně to... Co můžu sebrat? Dřevo. Vlastně nějaký banán nebyl by tamhle. Pojď banáne. Trash, ne, listí. Dobře. Dobře. Uvidíme, jestli se někde zachytíme za nějaký ostrov. Tam na tyhle dřevo. Tam nechci ty vody. Jdu sípnu akorát. Ach jo, to je dřina. Až nežijeme vodu, co můžeme, tak do plusu, paráda. Tam nalejme další. Bylo tam něco? Já zbylo. Ne, já jsem to vypil. Nevypil, asi. Dobrý. Dobře, udělal jsem si tu udici, neudělal, protože nemám vlastně to, ano, už ho mám. Tak, udičku. Create. Vidím, moje dřevo. Tak. Plast, tyhle to tady je. Jako je správném oceánu světovém, tady je plastu, ale... Jo, ale nějaký banány, nesehnal jsem cestou. Bandage, tak nám třeba zase nějakou do foroty. No, asi nešáhnu, co na ten barel. No. Ale nešáhnu, dobře. Tak, nic, dobře. Bandage, koukám, že to je spotřeba. Cajk. Dobře, tak to musíme nahodit. To funguje, jo, levý. Pane, jak to funguje, ty vole, teď. Ježíš, nás na pole dřeva, dělej. Chce něco. Ale nevím, jestli opravdu můžete tady, nebo ne. Opravdu na těch ostrovech. Dobře, ty vole, nemůžu. Nemůžu řešit. Třebu dřevo. Můžu postavit barák. Moje barák, ale rozšířit plošinu aspoň. To je dost těsno. Hop. Tak. Jasná. Ty vole, to už zase dohořilo to dřevo, jo. Ty vole, to je opravdu fofr. 100. Ty vole, furt nic, jo. Puh. 9000, ne? To jsem chtěl říct. Já nevím, co mám dělat dřív, Hergot. Ještě, ty vole, to... Hlad je docela dobrý zatím. Počkej, 69, přibývá mi to zdraví, moje. 70, jo, přibývá. Mám ten komfort, čo má komfort? Už jsem napitej, ne jedinej. Dobře, třeba chvíli klidu. Pojď, nějakou rybku nebo... Nebo ně. Pak stejně nevím, jak se tahá ven. Šup. Jo, sudy zrovna, dělají rybo, tyjo, nebo něco, chyce. Jestli to vůbec funguje teda. Ty, co to stalo, jsem to asi přerušil. No pytla, tvet, nestíhám. Dobře. Nebudu na tím řešit. Nedá se svítit. Ten sud je asi mimo můj dosah. A rozhodně paní nebudu skákat. Ne, mačkej barevný, jak, jestli je to nějak rozlišený, co v tom je. Zelený. Jeden hřebík, paráda. Ty vole, to půjde všechno. Ne, dobře, tak mám trošku zdraví, ty vole, tam proto je na sponě. Těhle, upůj ještě rybám. Ne, ty folejť. Dobře, ty mě žerou. Ne, dobře, ty vole, to není, to opravdu nejde, ty vole, letiš. Zdraví mi, jau. Zdraví mi zípekelně rychle. No, dělej, vylez. Ty vole, dělej. Mám tu bandage tady. Dobrý. Jsem vlhkej, už není komfort, evidentně. No, jaký byly bandage? Zaleme se banán, super. Tak, teď nemám komfort, asi že jsem vlhkej. A tím pádem nepřibývá zdraví, teda. 48, už jsem suchej. A zdraví už přibývá, dobře. Dobře, ne. Tak ale teď už bych opravdu mohl mít, ne, na to. Aspoň tady jeden štráfek. Počkej, takže...
kam se potřebuji dostat, ty starý pány, tak. Čas nemám, jo, lano nemám. Lano, dobře, takže potřebujeme nějaký textil nadělaný, nějaký, jo, dobře, tak naděláme max lana. Zase. Tak, vytáhni tohle, no, sláva, každý, kterou šíříme, kterým směrem. A to asi jedno, třeba tak. No dobrý, no, tak ty vole. Ne, zruš se, stále mi to dřiny teda, ale budíš, máme kousek baráku. Nebo ne baráku, raftu našeho krásného. Tak, já se potřebuji tyhle na topení, že jo. Jo, žádný ostrov, tak můžu se vrátit pádlo teoreticky. Jak se k nějakému přiblížil. Jo, nic není asi hergot. Dobře, ukáž. Asi vyrobím pádlo. Říká, co je tohle? Je to lopata, tohle pádlo. A to je metalová lopata. Jo, tohle pádlo. Metal lopaté. Dřevo, no. A jaký bylo dřevo? Tak. Tady, tady. Já jsem. Je, a háček se mi rozbije. Můj hák. Ten fan si ty vás zvládnu vyrobit. Novej. Pochybuji, že to je nějaká oprava, že jo, tak pravý. A zmizelo, jo jsem. Throw away, range speed, move speed. Jo, to má dřevo, který jich potřeba, není. Ah. Jo, to je pravý jediná starost, koukám tady moje. Taky máme čas podle sluníčka. Dřívko. Všechno mimo mě? Nějaký podezřelý. Dobře, se úplně povedlo. Opravdu všechno to tyhle přímo mimo mě? Taky nerafičený na mě. Co je? Jo, aha. I tak jsem to dřeval, ne? Banány, dobrý, no tak, ty veš, pospoň banány nějakých z těch, tak zatím to půjde to jídlo. Tak co teď, krabici? Nějakou, asi by to začít chtělo na ní pracovat. To je všechno strašně daleko, ty hosty, to nemá co tam ani pádlovat. Se mi rozbije pádlo, ty veš, pětka, než to do pádlu. Dobře, tak něco máme do foroty, tak se podíváme. Co tady dál máme? Jo, to je na sbírání vody, vidím. 100 textů, dobře. Plachta, tady je bedna. Jo, mu potřeba kotu, asi jich mě zakotvil. Případně. Trash. Rope. Jich mohl. Hele, šrouby to mám, dobře. A vidím dřevo, dělej. Ber. Zase nejcennější surovina tady. Dobře, máme bedně. Jsem tam vyzvednu. Sám to asi nedohodím, co? No, mohl bych. Dobře, tohle, ale mi zmizelo, sakra. A braš, šíkula ten alby. Jo, další dřevo, já nemůžu nic dělat, tyhle. Nechci přijít o ty kousky dřeva tady. Tak. Ups, jo, a je po háku, dobře. Takže, dáme bednu. Třeba sem. Ne, tím se neotáčí, arkem se otáčí. Takže mi to je, nemůže nic sežrat ten můj raft tady. Sežrali můj bednu, nějaký zloduch. Tak, no, teď, jak jsem si potřebuje hák, teda, že do té vody opravdu nechce se mi. Zero, ty vole, špatný. 100 dřeva, kde je tady 100 dřeva, ty vole? Dobře, aspoň, že na něj mám. Dobře, až paráda, hele, sud, berem. Sudiček, piva. Dobře, tak já připravím kotvu asi teď. S tím asi nic extra jiného nepotřebujeme momentálně. Když já jsem to nezvedl, aha.
si myslím, no ten ostav ten je taky daleko, ty jo, říkaj mi, že nikam mě to nezavede ta voda. Bláznivá. By. Tak, máme dřevo. Kotvu, dobře, kam dáme kotvu takovou. Si na ní ovšem budu mít, když vidím to dřevo, nic moc. Survival, jsem ji viděl tady. Jo, máme, no to je 75 dřeva jenom jo. No to je přesně ono, na sekírku 105. A tady na tohle, na takovouhle krávu dřevěnou celou, potřebujete tyhle 75. No to mi jde, jakože tyhle, tady ty pušty jsou úplně opravdu nesedějí. Vy máte polovinu dřeva toho, co na sekírce, jako, takže tyhle nevím, no. Říkám, ta sekírka musí být opravdu kráva teda. Pořádný čakan. Sud. Není jenom o to, že tyhle jako o celkový numero toho tý sekírky z dřevo 150, ale hlavně v porovnání s ostatníma věcma, jo, kolik toho dřeva opravdu potřebujete za sekírku. A vím, že třeba to chtěl udělat nějaký, aby to byla trošku výzva se k tomu dostat, ale tyhle tak trošku inteligentně, ne, bych to udělal. Dobrý, kotva, to se myslím hnedka zničí, jaký použijete. Na to první zaparkování bude dobrá. Jo, ale všechno mimo mě, ty sudy. Šamla má ten. Ne. Ale přibalíme k tomuto dřevo rovnou. Mohli bychom, jo. Cajk. Dobroš, tak, cajk. Jo, ale tam k tomu asi taky nezamířím, evidentně. Začínám být plnej, no tak začnem něco vyrábět pomalu, ale jistě zase. Ale nevím, to normální ohniště, no tak tyhle vyrobit ho můžu. Zase úplně nevím, kam ho dám. Počkej, tak hlavně stekeru třeba, až se dostanem. Nějaký ostrov, když už. Mám jinak všechno, abych tam mohl zakotvit, snad jo. Pádlo mám, když tak, abych tam se nějak toho dopravil. Máme ten, no tyhle. Fud dost daleko si myslím. Tam si pak nakácejí jste stromy, že jo, třeba se. To už je potom nějaký dřevo je, no, ale asi tam taky budou vlastně nějaký zvířata, takže ty vlastně nějakou zbraň asi taky budu potřebovat. No, to dřevo tam už bude mimo. Mimo. Nevím tam skočit, kolik mám, 80 zdraví, jo. Nevím, z čeho ten komfort mi přibývá, 10 teď mám dokonce. Prostě cítím se fajn, daří se, nikdo neumřel ještě. Dobře. Počkej. Sekiru za 3 zlatý, jak teda všechno se ničí, jak vidíte. Attack speed. Dobře. Vyrobíme si za A ještě nějakou bandage teda. Vyrobíme určitě na textil. Dva, tři, čtyři, pět třeba, ať máme. Vypadá zase hle dřevo. Musí jít full střehu tady. Cajk. My, ale páto žádný tu bandage můžu použít tady potom, když tak nějak najdu na ní. Ne, tu evidentně přeskakuje, to jako nemůžu použít tam, jo, dobře, ok, tak tam dělat nebudu, já tady máme ohniště. Banán můžeme zožrat. Dobrý. Koukám se budu třeba chvíli začít řešit vodu. To znamená tunu paliva zase nějakou sehnat. Dal jsem to, jo. Tuny paliva. Brož, tak tohle ještě. Grab. Aj. No, dáme ten ostrov, jak nad ním zapadá to sluníčko, ten bych jsme možná nemuseli být od něj tak daleko potom. Dám na to ještě a jdem řešit vodu. Teď. Tak. Tak, ukáž voda. Něco v něho být navaří, no. Jednak. Třeba dobře, tam narovem celý tohle. Se doplníme.
Šlo tam všechno? Ne, nešlo. Tak. Hoď to můžete, že ho nabrat. Tak už tam v tom kelímku tu čistou vodu, 6 litrů. A držíte, vypijete, ale to mi přijde zbytečný, že to můžete pít přímo z toho. Dobrež. No, dobrý, daří se zatím. Zatím se daří, překvapivě. Zatím to jde. Ne, ale ono bude tmá, Hergot. To je nějaká torčka stojací. Nebo do ruky aspoň. Když to nemusíte si ní udělat. Obávám se, že ty na to bude potřeba milion, ty dřeva, milion textilů, ne? Pro zimu nějakou vtrčku, ty vole, bláznivou. Šel tam na ten sud. No, dobrý. Přibal tam plás, tak. Máme to ten. No. Dobře. Dobře, bobře. Dřívko. Dřívko. Tak, dobře. Tak, ohniště, dáme ho třeba vedle tohohle nějak. Teď se ani nemám co dělat, ale budíš. No, dobrý, hodu jsme vyhrali, každou to hoří, ať to využije. Celé... Tuk. Zbytek vylej, dobrý. No, a tam přede mnou přímo. To vypadá, jako je to přímo přede mnou, jo, uvidíte, to někam uhne se do ryci. Jo, já nechci o to dřevo přijít, Hergot. Vím, že mám dělat něco jiného, ale každý kousek dřeva dobrý tady. Tak, tak, dobrý. Já si tím nahruji ohni přímo. Nástroj. Čekaj, viděl jsem torčku vlastně, a to je normální. Tady jsem něco viděl, co je tohle. Jo, hásklo, tak to jsme mimo. Tady stand with a torch. No, dobře, můžem. Taky zase, jenom 100 dřeva. Jo, furt to berte v porovnání se sekírkou, jo. Kolik je tady na tom dřeva, kolik je na sekírce, ty vado. Dáme. Dřevo je toho jušku. Bude to nějak mizet, nebo to bude hořet non-stop? Vypíná se to věntně nedá, no, dobře, uvidíme. Tak dlouho to zmizí. A zase, jo, kolik je tady dřeva, kolik je na sekírce. Ta sekírka mi je já spát tady. Prostě. Dobrý. Tak, máme další věcičku splněnou. Možná mohl vyházet konečně ty věci, kvůli kterým jsem si dělal tu bednu taky. No, jako mohl bych zakotvit na tom ostově třeba na noc, že jo? No, je to daleko, když bych tam pádloval. No, to spíš myslím, že míříme, to přímo dáme na ten. To necháme, hele, cold, mě zima. Tady je mi teplo, komfort, a když půjdu dál. Aha, zima. Dobře, tady u toho. Tady je mi taky zima, aha, dobře. Dobře, takže lepší sadu oni asi chytrý, chytrý. Chytrý alby. Na, upadlo. Tak, dobře, tak teď se podíváme na nějaký tu radši nástroj, teda nástroj, no, zbraň. Uvíc se mi potká tam ostrově, pěkný, jo. Stoupeme si k teplu, tak. Dobře, a bumbíme. No, koukám, že ono se to asi rovnou. Akorát mi to vyjde, že můžeme to naplnit vodou do příště. Tak. Ale, no, já jsem to udělal. Jsem sebral tu vodu v tom sakra. Teďka pomám, že to nesmím držet. Ještě. Půl mililitru mi tam zbylo, jsem plný akorát, jo. Dobře, no. Vypijem za chvíli. Teď. To nejde půl mililitru pít. No, no, v tom nechci, dobře, jako se najdeme. Kaš, no, dobrý. Dobrý, hele, baňání, baňání, kamarádi. Je, měsíčku, postuj. Ty zase, zase jsem pojádal tu zbraň. Hergot, už musím opravdu. Máme ten sud a jdem na ní. Vím, že to něco vidíte, doufám. Doufám, doufám. Můžu stoupnout tý torče, to vidíte víc, jo? Jo, počkej, ale mě to bez zima, co pro mě znamená, to jako umírám, nebo 97, asi jo, ty jsem měl víc zdravý, ne? Nebo se mi to zdá.
nevím. Jako fakt musím topit celou noc, jo, teď tyhle, já mám brát to dřevo furt. Nebo svá točka dávala teplo. No jsem, koukám, ubývá zdraví, jak jsem viděl. Kleslo, no to opravdu musím topit, jo, celou noc. Pokud nechci umrznout. Co tady, no tady je ohniště, to nemám to. A to nemám. Co vařit v tom? Dobře, tak ukáž, na tím to nějak bývá pekelně to zdraví. Tak kde jsme to skončili? Tady jde na bedny, na tohle stov, textil, zatím asi nehoří. Úplně nejvíc. Spíš jsme říkali, tady se kera krumpáč možná. Ale my se mám těžit hnedka, zatím potřebujeme kamení prakticky. Ne úplně málo, ale... Počkej, co je tohle? Table? Není to nějaký workbench, ne. Ale tady myslím, podle mě žádný nebyl. Medicín. Medicína, tak si máme železný, nějaký nůž. Víc železný, úplně železný. Jde prostě rezavé, jasně. Klacek. 25 klát potřebuji na jeden klacek. No, budíš. Budíš. 150 na dřevěný spír, jo. Kamenej. Jo, to potřebuji wooden spear. Jim a kámen. No, tak dobře, no tak vyrobíme tenhle. A vyrobíme teda tenhle, jo. Dobře. Co dnes to? Dřevo, trash mám, lana mám. Dobře, radši i tu nůž. No, super. Tak, jakou bojovou výbavu máme? Kaž padlo sem, tohle sem. Dobře, já zkusím, teď asi máme chvíli čas. Než dorazíme tam k tomu ostrovu. Tak znova, a lépe. Soudečku, soudečku, ty vole, je v šádu. Jo, dobrý, ale tam už ne. Počkej, přerušil jsem to, ne. To se jedině hejbe ten, nějaký jimi efekti. Co pak? Nic. Nic. 90, no, jo. Se nemůže taková zima, ty jo, neblázni. Neblázni, chlapé. No, nevím, no. Nevím. Vědětně opravdu asi jedu na těch ostrovech stále, které už akorát míříme. Paráda. No, nevypadá to, že by to fungovalo. Tady kolem mě plavou ryby, ty vole, furt mě žerou, co skočím do vody, tak snad se nějaká chytne, ne? Ne, dobře, tak evidentně ne. Připravíme se na zakotvení. Jo. Dobrý. Připravíme se na kotvit. Tak já vyházím zatím. Ježiš, já jsem to nezvedl. Počkej, jo, pravý. Plastu máme. To jako jo. Nevím, co tohle asi nedělám textil rovnou. Takže na nic jiného tímto listí asi nepotřebuje, možná pak nějaký stavění. Tak, lano. Tohle a je plno. A je plno! No, dobře, no, to ti nechám u sebe tohle všechno. Počkej, no tady celý stek, tak, bandage. Dobrý, no, tak jsem připraven. Počkej, potřebujeme vlastně dva ty panty. Aspoň na jednu bednu, dal by se ještě jedna. Čekaj, tady je pan zrovna. Co to potřebujeme? Trash. Dobře, aspoň klidíme trošku v inventáři, jak jsme na tom, ty byl moment. No, ještě kousíček, akorát to stihnu. Bedna, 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 bedna. Ty vole, čím to bylo? Survival. To bylo zač. Jo, potřebujeme high quality metal. Dobře. Tenhle sem. Tadyhle sem. No hlavně nebudu potřebovat tyhle nakonec. Dobře, jak to držeme tady, zbytek které můžeme vyházet sem. No já jsem akorát na čas. To vypadá tady s nějakou mířenou, já nevím, mám to nechat tyhle nezakotvený. No, jak se to moc zahýbe do strany. Takže pevně držím, ne? Mějdou si snad čivnu.
Vlhké, jo, jsem šláp do vody. Ty vole, co tam běží? Hej, hej, hej! Tygr, nebo lev, nebo co to bylo, sakra? A tady vles tam. Doufám, že se nemůže. No to si děláte srandu, ne? Chudák, co tady dělá to v ostrově? Jak tady může přežívat, ty vole? Co tady žere? Písek. To si chytá ryby, nebo jak? Hej. Ty vole, nevím, no. Já tam potřebuji, ty vole, co k jídlu, ale jako sadou se vlastně bylo jídlo, že jo? Až ještě psázet asi hejtně nedá. Co bude účinnější? Že já jsem ženská. Vidím prstýnek a nalakový nechty teď. Dobře, konečně jsem si přiznal svou orientaci. No. Tak kde seš? Můžeme to zkusit. Doufám, že během dvě na tom mém raftu. Tady se rozbírat, že jo, dalo. Dřevo. Ještě něco někde. Něco jiného než ten zatrolený lev. Jo, to zdraví taky není dobrý úplně klesat. Tam spí, nebo co tam je? Co tam křoví, kam zmizel? Kamínek. Všechno berem. To on, nebo co tam je v tom křoví? Něco oranžového. Ne, tamhle je. Ví o mě, neví. No to nevím, jak dlouho o mě nebude vědět, no prosím, je to tady. Píchej ty vole, ale... Vrácím. No, milý boj. Tak jsem asi mrtvý, ne? Ty vole, ani s tím léčit mezi tím. Co je? Jo, asi mrtvý. Ty vole, on píchá jak postiženej, ty vole. Co to je za rychlost? On už tu ručičku zvedne milostivě. A bodne. Kde jsem? Tady. Zlo mi něco. Prosím. Hej. Co to je za rychlost píchání? Ty mi navíc. Ty vole, to zdraví. A už já se tady. Dělej. Dělej samodu. Tak pojď sem, ne? Zkus tady, já tě budu bohrat tady. Jsem chtěl jenom teda použít tohle. Aspoň trošku zdraví ženem. Měl šanci se léčit mezi tím vůbec, nebo umutíc. Počkej, nezmizelo mi jídlo nějak. Ops. Musím do ten nůž teda, no ale... Zase ještě bazmeku. Jo, tady. A on ještě... Nějak divně běhá, ty vole. No ty vole. Ty vole. Počkej, on je mrtvej. Jo, ale já krvácím. Uf. Ne, to nezastavilo úplně krv... Prtvele! Jo, je bandič. Jo, jsem ho zabil, ty vole. To mě běhat nemůže. Dělej, tam jsem řekl látku. Co ne? Dělej. Dobrý, hej, to byl jsem... Věc, nějakou jámel se. To byl jsem, tygra, lva. Dívej, jak zima, no, jak to mám řešit, ty vado, nebo už den. No, vím, že to mám řešit ohněm, ale no, to dobře, no tak ty zbytečně tady budu pálit dřevo, no úplně ne. Úplně zbytečně, no počkej. Tak aspoň tamhle ten, ať vaříme vodu aspoň přitom. Tak. Dobrý, no počkej, já se nechci, aby zmizel třeba nebo tak něco, když už mi by mohlo být maso, ne? Dřevo. Hej, zabil jsem, blbá, já jsem oběc, no ale jako máchá teda hodně jako ty vole línej, počkej, co s tím, jak sebrat. Jo, syrový maso, vidím. 4 kousky a to je všechno. Tady zůstane ležet, zbytek. Dobře, tak já rychle ještě vezmu nějaký dřevo, co tady nejdu. Máte tady ještě nějaký, ty vole, nemáš tady samičku, doufám. Někde. Chudák, jak tady mohu žít, opravdu. Půjdem se zahřát, pak přes den asi to půjdem trošku vykácet. Pozbírat banání a tak, co tady najdem. On se tady nedisloune zpátky. Teda nespoune, tak ježiš, to, jo, tady je skvěle. A nějaká bedna. Je to těžící vozejk, dobře, tak to zasvětla. Který už asi evidentně bude za vteřinku. Tak aspoň asi nebude zima na druhou stranu.
Brož, cajk. Neočkej, takže tohle jo, teď dáme tady jatýrka, nebo co to je vůbec. Počkej, ale jaká to, tyhle, tolik nepotřebuji asi na tu chvíli, nebo teda nevím, jaká to bude chvíle dlouhá. Hot, teď jsem zase hot pro změnu, jo, to si já to srandu. To boj teda, trošku tady se najít. Tady je mi zima, tady je kousek, tady už je hot, tady je komfort, tady už je zima, jo. Dobře, no. Dobře, jak myslíš? Musím si najít přesně tu vzdálenost. Takže jak vypadá tady, to nespálí, milý bože. Super, moje první máso, máso, kolik? 25. Léčení nic. Vidně ne. No, nevím, dobře, radši použiju jednou. Počkej, hot, no tak... Jeden ať se vypne, ty vole, tak tebe vypnem. Asi teda je to moc, jo, dva ohně, dobře. No a jeden, dobrý. Tak si užili, dobrý, já ještě sežeru tohle. Tak, už to nemůžu, já to musím u sebe. No, akorát to dohoří, cajk. Chales, no to je krasavec. Zdravíčko mi poroste. Chudák tam furt leží. Jak ty vole. Dělá akci komfort. Budu ho mít i tady třeba. Nemám, jo. Dobře. Nemusím já dovnitř, já nevím. Ježiš, co to je. Taky leguán. No, ty vole. Ale opravdu to píchání, ty vole, než tu ruku zvedne a bodne, ty vole, to je strašný. Jste za ženskou, to vůbec neumí bodat, píchat. Tady najdu jinak. Je, motýle. Ne, pojď se, můžu tě zabít. Já si spíš ne, ještě nevidím. Ježiš, zase ješ leguáne. Maso by bylo dobrý. Hele, želve. Můžu tě zabít, avokádo. Bum. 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 Pytle. Tohle je sokřový. Teď se něco... Dejím. No tak. Dobře no, chytrá želva před Evridě se přeuschovává do křoví. No zabijím tě, no, vůbec nezabijím. A ničím si jenom akorát tak oštěp. Dobře, ty vole. To je nějak vykácat tohle. Si spíš ne, že jo, co jich z toho dostal. Placky tu žádný nejsou, vlastně jo, a musí si vyrobit sklady. Tohle by mohlo jít, jo. Mělo by. No, dobrý, no. Zbíjáme dřevo. Nebo ne. Dám to dobře. Jo, počkej, už dostám dřevo, už to vidím. A kokos a listí. Nádá. Ale želva. Neutečeš mi. Tě nepustím prostě. Ty vole, ale tak bodej, ty volej, ten neštěstí, ty vado. Co je za animaci? Hele, pick up, já to viděl. Celý maso jedno, super, díky. Všechno z tebe. Díky, kámo. No jo, tak tady já sbírám něco k jídlu. To je zajímavé, který přežíval ten lev teda. Na čem? Na ovoci, no nevím. Jo. Měl jsem nějaký leguána. Takže jsem plnej. Jebrež. Já nevím úplně do té jeskyně, jestli mám líza, a stejně bez tak na krumpáč. Takže jako tavit extra nic nepotřebuji, já tak jako nakouknem ze zvědavosti, že jo. Jak taková jeskyně vypadá, vyrazíme dál. Až. Tady trošku pokácím. Dřevo je vzácné. Kde jsou ptáci, začínají zpívat. Hele, ten leguán by byl snadav, já to viděl, teď tam něco běžet. Jo, počkej, já se nic nedostávám, tady to tlučuju, ty vole. Vůbec nekoukám, že se to nic nedostává z tohle strohu, aha, dobře, tak to je prostě kouzelný strom, z toho se nic nedostane. Uvidím tady něco. No, chodem ta kůze, jaký zajímavá docela. Já zvuk podezřelý hned mnou. Co, a to nějaký netopíre. Nevím, nějaký balony. Se asi těží teda.
Hej, Stony. Hej, Benna. Hej, postel. Nebo co to je? Tady se můžu usídlit na noc. Aha, ale to je... Nic, nic. Takže já mám ty kamení, nevím, musím brát jako... No, nevím, tyhle kamení zrovna mám. Jo, počkej, to bylo všechno. Aha. Tady všechno jednou. Kamení, aha, no to možná na nějakou rudu, no dobře, no, tak vidíte všechno asi tady. Počkej. Ty vole! Aaaa, něco poměrně, já nevím, kudy je odchod. Prtele! Krváci. Dělej, vyskoč! Co to bylo, ty vole? Jsem ani neměl čas se podívat. Ty vole, co to bylo? Za zvuk. Dobrý, no. Radši mě to nezajímá už. Počkej, co dáme to? Co je tady? Je tady ryba, co mě chce sežrat, vždycky. Dobře. Schovala se přede mnou mrcha. Do písku. Dobře, no. Tak ještě tady bylo něco k pokácení. A vyrazíme do světa. Tamhle je, pojď sem. Jste za turbo rybu, ty vole. Divnou. Ne, už jel se v písku, aha, dobře. Co, a kamení mám. Dobrá, leguáne. No tady tři stromy a jedem. Můžeme rozšířit trošku náš raftík. Paráda, ne? Tím se daří. Jo, umřel jsem vlastně, jsem chtěl říct. Pravda. To tomu ten divný live. Byla sekera na chvilku bevrici. Tak no, a já vyrazím dál do světa, tím skončíme první díl. Jak říkám, uděláme si takhle pár videí z toho, vyzkoušíme to, jak se ten draft dá pěkně postavit se na něm, co forčká, tak příště možná se k ní dostanem. Omekem příště nějaký větší, jsou to pak větší ostrovy. Jo, to rybaření, počkej, rybaření. Mají tam píšou nějaký, že ve vhodný hloubce by ho potřebujete, to je něco úplně, co znamená vhodná hloubka. Tady to už asi teda nepůjde tady ty, že jo. Evidentně ty jsou fake. Aha, ale poseky, že zrovna. Dobře, tak jedem radši už, jedem! Baráda, tak jsme něco nasyslili, jsem asi lehkej. Čaple nepádlo, ty bofa jsou se nějak od kýblu. To bude jednodušší, ukáž, to tam třeba tak nějak se hnout. No výborně. A to tam sehnou teda. No moment. Nechci... Hej. Vážně, tady zakotvím na věky už teď. Aha, podívejme se. Máme tady za... Sakra. Sakra jednu nepěknou věc. Jo, možná se hýbe trošku, ale... Dám se trošku, tyhle... Spíš. Tyhle, já si zničím tady pádlo akorát. Ty vole, je to s tím jak, tyhle, push, tyhle tlačit. Jo, počkej, jak na druhou stranu. Asi, jo, dobrý, no, tak aspoň, že tak. Tlač. Myslím se, tady zakotvím na věky. No, ale tak, ty vole, potřebuji nějak. Trošku dál, už to nejde, když jsem ve vodě, no, tady jenom, jste na souši. Chci to nějak dál odpálit, hergot, a rychle naskočit. A rychle vzít pádlo do ruky. A rychle se odpádlo od pryč. Aspoň trošku, no dobrý, fajk, snad jsme se odsaď vypreparovali nějaké, ani po dobu jsem se nepodíval, no příště. Takže já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám první díl z hry Lost World líbil. Zkoušeli jsme si první boj, lev tam stále leží. Trošku dál ty vole toho ostroje. Stále odpočívá. Z masa už. Dobrý. To nezanese přímo do něj zase. Kam půjdeš? Tím směrem tam, doufám. No, vypadá to, že jo. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijete o spousty dalších videí, nejenom z této hry, ale i ze spousty dalších sérií a streamů. No a příště teda uvidíme, kam zase dorazíme, doufám, že nějaký ten větší ostrov. Tyba, to co jako bude všude jsou nějaký lvy nebo tak, no to byla náhoda. Jako doba prostě takhle s každým, na každém ostrově umřít kvůli lvovi, tyba. No snad tyba budou fungovat ty železné věci líp. Tak jo, mějte se fajn a zdraví vás Albi, ahoj.